Kavadoši, oni už to nebudou mít na co pokládat. Oni jak to se šroubuje, jak se to posunuje totiž, víš? A jak to tam namrdá všechno, tak už se to nedobí. To jsem jenom na zem. Dobrý. Tak počkáme. Počkejte, jo. Jako proč si tady nechal, vole, ty motky? Tam je v klidu nachystej a pak tam smíkni, vole, třeba poslední dva. Ať rozumím. Ať se šulí, vole, trápí, vole. Se budou divit, když to on tam montoval jenom poslední dva? Jak to, že nám to poslali v 10 bednách?
to, jak gynekolog do díry, vole, ty si bůh ví co, kurva. Už jedem na ostro? Už jedu dvě minuty. Ne, pozor. Já bych to řízl třeba v půlce nebo tak nějak. Já bych to odhad, no. Ty to neodhad. Takhle to byl pokoj, jo. Tu marodí, jo. Jo, pavle. Je. To stačit? Protože to na druhou stranu půjdeš.
Počkej, už jsme daleko, ne? Už jsme za risku. Jak je riska? Já je potřeba.